Vítám vás. Na začátek tady promítám tady tenhle pěkný obrázek z Apollo 17, protože to nám dá perspektivu. Ale ještě než se pustím do přednášky, tak na chviličku ukážu tohle, protože to musím, protože to jsou odkazy na zdroje, ze kterých jsem čerpal a co nás vlastně podporuje. A že taky to, co o čem povídám, tak to není jenom moje věc, ale i našeho týmu a tak. Ukazuju to proto, protože nevím, kdy skončím. Trošku záleží na vás, na tom, kolik máte času, a já mám tu přednášku udělanou tak, že vlastně mohu přestat v některých momentech a mohu pokračovat ještě do třeba asi druhého závěru anebo třetího závěru a uvidíme, kam se dostaneme. Je to na vás, když se budete chtít kdykoliv na něco ptát, ptejte se kdykoliv, protože to je nejlepší, nečekejte na závěr, protože jich je mnoho a nevíme, kdy přijdou. Pohled na naši modrou skleněnku, to je ten pohled, který měli astronauti z Apollo 17 a ukazuje nám, na jak krásném světě žijeme. Ale na tom světě jsou také problémy a ten jeden, o kterém budeme mluvit dnes, je problém s energií. A abych to řekl dobře, tak se opřu o autoritu profesora Smolyho, nositele Nobelovy ceny za objev fullerénu. Profesor Smoly předtím, než zemřel na rakovinu, tak napsal vlivný článek, který se jmenuje Budoucí globální energetická prosperita, neboli teravatová výzva. A jádro toho článku je, že on si nejdříve seřadil, jaké výzvy jsou před lidstvem. A to je úvaha, kterou každý z nás by mohl udělat a dospěl by k něčemu hodně podobnému. Ale to, co je tam důležité, je, že energii dal na první místo a když se podíváte na další věci v tom seznamu, tak zjistíte, že energie je v tom zase znovu schovaná. A to slovo, které tam vyslovil, vlastně není nic jiného než fyzikální jednotka, ale je podstatné. Teravatová výzva je něco, co nás čeká a dá se vysvětlit velmi jednoduše, ale je to obrovské číslo, teda je 10 na 12. Když se na to podíváme, abychom to pochopili, do tak velkých čísel neumíme počítat, tak si to ukážeme na tomhle obrázku, kde je Amerika obklopená barely ropy, které spotřebuje za rok. A ten obrázek je z roku 1970 a od té doby by jejich spotřeba těch barelů bylo o 40% výš. Každá rodina na světě by na tom byla podobně, barely ropy, ale podstatná hromada uhlí. A ještě tak trošku platí, že každý by chtěl žít jako Američan, což ten problém prohlubuje. Ale kde je v tom ta teravatová výzva? To je vlastně jednoduchá úvaha, která není nic jiného než malá násobilka a přímá úměra. Tak pokud se podíváme na průměrnou spotřebu primárních energetických zdrojů lidskou civilizací dnes, tak dojdeme k číslu, které odpovídá 18 teravatům. 18 000 gigawatů je tempo, kterým spotřebováváme primární zdroje, to znamená paliva, především ropu, uhlí a další vše, co máme k dispozici. Rozkládá se to tak, že na průměrného Američana přichází asi 11 kW výkonu. Když si zapnete varnou konvici, tak by to odpovídalo zhruba 5-6 kW, protože se jedná o primární zdroj. Průměrný Evropan je trošku skromnější, průměrný Číňan ještě víc, a protože je nás teď je nás 8 miliard, tak to vychází, že na průměrného obyvatele by to byly asi 2 a něco málo kilowattů. A teď, co se bude dít dál? Tak máme jednu dobrou zprávu. Počet obyvatel planety Země se zřejmě ustálí na něčem, jako je 10, možná 11 miliard. Máme špatnou zprávu a to je, že většina z nich bude spotřebovávat energie víc. A kdybychom si řekli, co se stane, tak můžeme odhadovat, že průměrný budoucí obyvatel by byl asi jako Evropan a tím pádem budeme potřebovat něco jako 40 teravatů výkon lidské civilizace. A rozdíl mezi tímhle číslem a tímhle číslem, to je teravatová výzva. To spotřebuje jako za jeden den, nebo za jeden den spotřebuje? Výkon je okamžitá hodnota a to, co tady říkám, je vlastně zprůměrovaná hodnota, protože ten není pořád stejný, záleží na tom, jestli je zima nebo léto a jestli je zima nebo léto na jižní nebo severní polokouli, ale pokud vezmeme
kolik spotřebujeme energie za rok a vydělíme to tou dobou jednoho roku, dostaneme tenhle ten výkon. Jo. A je dobré číslo to počítat ve výkonech, ačkoliv víme, že se od toho odchylujeme, ale není to moc velká odchylka. To průměrování vychází docela pěkně. Rozdíl mezi 40 a 18 teravaty je 22 teravatů a to je výkon, který do toho, co dělá lidská civilizace, přidáme. A co to znamená, je zase znova ve velkých číslech, ve kterých my neumíme počítat, tak si to zkusme říct. Kdybychom chtěli přidat 10 teravatů, tak by to znamenalo, že budeme spouštět jeden temelínský blok a budeme to muset dělat každý den a trvalo by nám to 27,5 roku. To samo o sobě je představa, která ukazuje, co nás čeká. Jo? Když bychom to dělali ve fotovoltaických elektrárnách, tak tohle je 2-megawattová elektrárna, už docela starý obrázek, který má zhruba tak asi 1 hektar plochy a museli bychom takovou spouštět každých 10 minut a dělali bychom to skoro 1 století. Takže je vidět, že nás čeká opravdu zásadní problém, ale přesto to uděláme, není žádné jiné cesty. Lidstvo tohle to dělá. Vy se chcete zeptat? Povídejte. No, to budeme chtít v každém případě, ale není to úplně jednoduché. Minule vám přednášel Honza Milinář, že? A ten povídal o fúzní energii, ještě se k tomu vrátím malinko, ale těch zdrojů energie, které nám dají potřebné výkony, těch není úplně tak jako na zbyt. Ale já nebudu končit pesimisticky, já skončím optimisticky. Já vám tady chci říct, že energie je dost. K tomu se dostanu hned v zápětí. Jo? Tak, kdybychom se podívali na tu cestu, kterou tady budu říkat, tak to je fotovoltaická energie. A ukazuju obrázek. Já dnes neudělám to cvičení, které by bylo, že bych se podíval na to, kde tato elektrárna doopravdy je. Je v Rajasthánu, je to elektrárna o okamžitém výkonu asi 2 gigawaty. To je zhruba tolik, kolik máme nainstalováno celá Česká republika naraz. A když se na ní podíváte, tak ona se postavila za 4 roky a stavili ji postupně po jednotlivých krocích. Staví ji různé firmy, vypisují se výběrová řízení na jednotlivé části. Některé třeba stavili finské firmy. A zajímavé na ní je i to, když se podíváte na cenu elektřiny, která z té elektrárny jde. Tady je v rupiích a přepočtená na centy v amerických dolarech, znamená, že kilowatt hodina stojí něco jako 60 haléřů. To je docela dobré číslo. Já nevím, jestli víte, kolik máte na účtenkách, když platíte elektřinu vy, ale je to tak zhruba 10x méně z téhle elektrárny, než v tom, co platíme my. Jo? Je to fotovoltaická elektřina se všemi nevýhodami, které tam jsou, ale o těch se ještě zmíníme, ale důležité je, že to číslo je velmi lákavé. Když se podíváme k nám, abychom si říkali, že ty příklady jsou blízké, já když přednáším v Praze, říkám, že jsem z Akademie věd, ukážu, že Akademie věd sídlí tady, hned naproti Národnímu divadlu, a když se podíváme, to jsme my, Akademie věd, a přes ulici na Národním divadle je nám nejbližší sluneční elektrárna. Národní divadlo před 12 lety, myslím, potřebovalo opravit střechu, protože do střechy zatékalo, a když už vyměňujete střechu, tak ideální je, aby se ta střecha také sama zaplatila. Ve srovnání s tím, jaký je výkon Národního divadla, ta elektrárna není moc významná. Myslím, že dohromady má 45 kW a Národní divadlo má jističe tuším na 5 MW. Ale pořád je to tak, že to zaplatí tu střechu. Tak. To je pro mne úvod pro něco, co označuji jako začátky doby sluneční. Aneb o využití fotovoltaické přeměny a budeme si povídat o tom, jak zachránit tuto planetu. Ještě jednou se podívám zpátky na obrázek z Apolla a zkusím s ním malinko cvičit. Tak nejdříve vypnu výkon Země, vypnu tu Zemi tam nad povrchem Měsíce, pak si ji znovu otočím, tak abych ji měl pěkně natočenou a to je tak, abychom viděli Saharu. A když na tu Saharu se zaostříme a postavil bych tam sluneční elektrárnu, která by nám
dala těch 20 teravatů potřebných, tak by vypadala takhle. Zabírala by necelých 10% plochy Sahary, byl by to čtverec o straně asi tak 700 na 700 kilometrů, to znamená o něco větší než je Česká republika, ale zase ne až tak úplně o moc. A využili bychom stávající stav techniky. Nic potřebnějšího dál už nemusíme přidat. To, co umíme, by na to stačilo. A zajistilo by to všechny energetické nároky, které máme, protože tahle elektrárna by vyrobila nejenom všechnu elektřinu, co spotřebujeme, ale všechnu energii pro vytápění, pro dopravu, pro zavlažování, pro výrobu chemického hnoje, všechno možného, prostě všechno, co potřebujeme. Takže je to ilustrační obrázek, který ukazuje, že nepotřebujeme zabalit zemi do slunečních elektráren. A současně je to obrázek, který ale ukazuje i největší problém, který se sluneční energií máme. Tak první je, že na Sahaře nám je k ničemu, protože ji neumíme přenést na dostatečnou vzdálenost, abychom ji mohli využít na druhé straně. Ten druhý je, že když se země otočí na druhou stranu, tak výkon té elektrárny je nula, protože potmě prostě nefunguje. A s tím je spojené to, že my si elektřinu uložit neumíme. Ne v tom množství, které potřebujeme. Vy jste zmínil, že není dost litia, baterie rozhodně nejsou cesta, jak by se to dalo udělat. Vy jste tím myslel pro fúzní elektrárny, ale i tak na světě není dost litia, abychom mohli využít baterie pro ukládání elektřiny. Tak jak na to? No, naštěstí, sice Sahara je nejvíce osluněné místo na světě, ale těch jinak dobře osluněných oblastí je pořád hodně. Jsou další, která jsou nám i blíž a ukazuje se, že vlastně i s plochami, které máme k dispozici, jsme schopni si vyrobit dostatek energie. Nakonec nic jiného nám nezbývá, udělat to musíme. A nejenom proto, že nám nic jiného nezbývá, ale také proto, že je to naše zodpovědnost. Ta zodpovědnost je daná tím, když se podíváme na srovnání toho, jak působí na přírodu člověk a v jakém rámci se pohybujeme. Tady v Budějovicích byste mě možná tohle číslo mohli upřesnit, protože to číslo 130 teravatů je odhadovaný výkon fotosyntézy na celé planetě a to je základ všeho živého, co provozujeme a bez toho by příroda nefungovala. A pokud se podíváme na srovnání 18 proti 130, tak my už se dostáváme na řády, které jsou s výkonem planety srovnatelné, tedy to, čemu se říká antropocén, co definitoricky začalo v roce 2000, tak je realita, protože my jsme teď už největší geologickou silou na planetě, která teď tady působí. Ale máme k dispozici dostatek energie, a toto je číslo, které jste měli na pozvánce, 125 000 teravatů je výkon, který dopadá na plochu povrchu Země. Je to výkon báječného jaderného reaktoru, který máme zaparkovaný 150 milionů kilometrů od nás, a to je Slunce, a máme cestu, jak jeho energii využít. I kdybychom využili jenom malou část, tak naše potřeby to pokryje víc než dostatečně. Samozřejmě z téhle energie se velká většina zase odrazí zpět a použije se na všechny možné další procesy, které na planetě běží, ale nám stačí malá část. Ta malá část, kterou tady ukazuju na povrchu Sahary. Tak to je dnešní úvod. A já vám chci povídat příběh fotovoltaiky, který má řadu různých pohledů. Některé jsou takové, jak to vlastně celé vzniklo, protože to je příběh. Máme rádi příběhy a ten příběh fotovoltaiky je vlastně pěkný, protože když by to napsal režisér, tak by v tom to napsal přesně takhle. Jsou tam i dramatické zvraty a podobně, stojí za to vyprávět. Ten druhý pohled je, jakým způsobem se do toho oboru pouštíme a jakým způsobem jsme na tom třeba teď v Evropě, protože energetické téma je pro nás zásadní a k tomu se také dostaneme. A ten základní příběh, který si vyprávějí vědci, je, jak to případně dělat lépe. Tak to jsou zhruba i ta tři místa, kde jsou případné závěry. A uvidíme, kam se dostaneme.
Tak nejdříve, jakým způsobem fotovoltaika hraje roli v tom, jak se učíme zacházet se svojí civilizací. To, co vám ukazují, jsou 3-4 takzvané učební křivky. A ten obrázek pochází z fúzní komunity. To znamená, Honza Mlynář mě tady udělal skvělý úvod při minulé přednášce, protože když se přemýšlí o fúzní energii, tak toto je jejich plán. Tady tohle by byl ITER, tohle jsou pak DEMA a pak už generace 1 a generace 2 fúzních elektráren. Mluví se o časech, které jsou někdy od roku 2020 až do roku 2060, takže na této ose máme letopočty, na té svislé ose máme výkony a pozor, ta osa je logaritmická, to znamená, každá čára je jeden řád a označuju, že třeba 1 MW je zhruba výkon jedné větrné elektrárny, 1 GW to je ta naše jednotka, kterou máte tady hned vedle a 1 TW to je výkon dosti podstatné země, třeba Spojené státy mají okolo několika terawattů vlastně. To, co jsou vyznačeny jako jednotlivé křivky, tak toto je ta žlutá, je energie jaderných elektráren tak, jak je provozujeme doteď. A vidíte to, co je typické. Na začátku, když se objeví nová technologie, tak máte tu přímku. Nárůst technologie, který je exponenciální, a protože jsme v logaritmické ose, tak je to vlastně přímka. Ale po čase se ta učební křivka nasytí, ten růst se zpomalí a dokonce se nasytí na nějakou hodnotu. Vidíte, že z jaderných elektráren dostáváme slušný výkon, ale vlastně už nám příliš neroste. Pro větrnou elektřinu to je ta šedivá křivka a pro sluneční elektrárny to je ta zelená křivka. Na ní je zajímavá jedna věc, že roste podle těch univerzálních zákonů, až tady někde, okolo roku 2010, začala růst ještě rychleji. A to není náhoda, to je skutečnost a ta je daná tím, že někde okolo roku 2010 se vyrovnala cena elektřiny z fotovoltaických elektráren s cenou z klasických zdrojů. My jsme to poznali na našich konferencích tak, že na fotovoltaické konference začali jezdit lidé z penzijních fondů. To dává naprosto jasný smysl, protože penzijní fondy potřebují investovat do něčeho, co bude vynášet na ty penze v budoucnosti a oni si vyhodnotili, že tato investice začíná dávat smysl. Mělo to řadu dalších důsledků, ale bylo to rozhodně zajímavé. Od té doby nejlepší čísla o fotovoltaice dostáváte z Bloombergu. Mezinárodní energetická agentura a tak dále nemá tak dobrá čísla jako Bloomberg. Kam půjdeme dál? No, uvidíme. Směřujeme k tomu, abychom se dostali na hodnoty v řádu terawattů. Tady jsme někde na těch 18 a fotovoltaická elektřina má potenciál k tomu, aby se do řádu terawattů dostala. Myslí si to i ta Mezinárodní energetická agentura. Tenhle odhad je příliš starý. Od toho, co Rusko napadlo Ukrajinu, tak se předpovědi pro fotovoltaickou elektřinu mění v podstatě neustále a ukazuje se, že vlastně vždy dosavadní odhady toho, kam fotovoltaická elektřina půjde, byly příliš pesimistické a ten nárůst byl vždy rychlejší. A to Mezinárodní energetická agentura dokonce měla rychlejší odhad než Greenpeace. A přesto to bylo příliš málo. Jde to rychleji, než se zdá. Některé země plánovali přechod na obnovitelné zdroje kompletně. To je třeba Německo se svým proslaveným Energiewende, které nedopadá úplně slavně, je třeba říct. My jsme na tom svým způsobem podobně. Tenhle obrázek je hodně starý. Ukazuju ho proto, je z roku 2012. Ukazuju ho proto, že to je poslední, kde Česko ještě bylo na přehledu 10 zemí s největšími fotovoltaickými instalacemi na naší planetě. Měli jsme nainstalováno 2,1 GW, Německo mělo tehdy 32. Od té doby my už na tomhle obrázku nejsme, protože po
těch rychlých instalacích z roku 2010 a 2011, které vedly k pojmu solární baroni, tak fotovoltaika je u nás škaredé slovo a nikdo s ní nechce nic mít společného. A nejlepší vyjádření postoje veřejnosti k fotovoltaice u nás je podle tohohle obrázku převzatého z E15 z novin. Teď se to mění. Teď vlastně najednou každý chce mít elektrárnu na střeše, hlavně proto, aby si zajistili tak trošku energetickou nezávislost. Upozorňuji na to, že v zimě, to stejně nezachrání nikoho, protože ty výkony v zimě jsou prostě malé a tak to je. Důvod pro tenhle vývoj je zajímavý a označuje se jako Swansonův zákon. Swansonův zákon je tvrzení, které vymyslel pan Swanson a byl inspirovaný Moorovými zákony. Vymyslel ho v roce 75, myslím, na jedné přednášce. Pan Swanson je majitel firmy SunPower, která stále ještě existuje, už není majitelem, ale zakládal ji v těch 70. letech a měl k dispozici data za 4 roky, která jeho firma vyráběla. A podle nich odhadl, že tak jako Moorovy zákony říkají, že každý rok a půl se zdvojnásobí počet tranzistorů na procesoru a cena toho procesoru klesne o něco a rychlost se zvýší o něco. Tak on odhadl, že když se zdvojnásobí kapacita vyrobených fotovoltaických panelů na světě, tak cena klesne o 20%. To nevypadá moc dramaticky, že? Ale je to exponenciální zákon, kterého se držíme velmi dlouhou dobu. Podívejte, tohle je 2x logaritmický graf a ukazuje Swansonův zákon vynesený do roku 2013. Teď už bychom byli někde tady a stále se ho držíme. A když se podíváte na hodnoty, které tam jsou, tak 1 watt vyrobený v roce 76 by stál asi $80. Abych vám ukázal, co je 1 watt, tak jsem si nachystal sluneční článek, který by ten výkon zhruba měl. To je tak asi tenhle ten. Celkem běžná věc. A tenhle watt by vás v roce 76 stál tak asi okolo 2 až 3 tisíc korun, podle toho, jaký by byl kurz dolaru. Tak dnes by ten stejný watt stál asi tak 20 až 30 centů, to znamená, tohle by vás stálo něco jako 10 korun, možná trošku méně. Tak to je ten rozdíl, který nastal díky platnosti exponenciálního zákona po dostatečně dlouhou dobu a je to vlastně fascinující, protože když si vezmete, tohle je polovodičová technologie, je to opravdový high-tech a stojí to méně než dlaždičky, kterým obkládáme koupelnu. Protože když si budete dát odložit koupelnu, tak vás bude stát metr čtvereční zhruba 1000 korun a tohle stojí méně než to. Tak to je docela neuvěřitelné, že? A někdy říkáme, že když to tahle půjde dál, tak budeme slunečními panely dláždit. Ale uvidíme. Nedává to úplně dobrý smysl. Není to moc šikovné, hlavně ty panely pak nefungují tak dobře. Ale zkouší se to. Zkouší se to doopravdy, existují plány na především solární cyklostezky, několik z nich už na světě je a objevuje se, co se s nimi dá dělat. Motivace je zřejmá. Kdyby si Spojené státy rozhodly, že udělají fotovoltaické dálnice, tedy že ten povrch by byl fotovoltaická elektrárna, tak by to vyrobilo všechnu elektřinu, kterou potřebují. Nemuseli by mít žádné další plochy. A jinde to platí ještě víc. Tak. Dosáhlo se i něčeho zajímavého, když ten článek stojí tak málo, tak vlastně náklady na vyrobenou elektřinu, které se rozloží do doby životnosti toho článku, tak budou pravděpodobně také levné. Tedy dlouhou dobu to tak úplně nebylo, sluneční elektřina byla drahá, ale to se změnilo, teď jsme opravdu na těch hodnotách, že je to méně než koruna za kilowatthodinu a tím pádem, když si podíváme na srovnání s elektřinou, kterou si můžeme koupit ze zásuvky, tak na mnoha místech na světě se vlastně vyplatí postavit si vlastní elektrárnu. A to označujeme jako takzvanou paritu se sítí, tedy když elektřina
se sluneční elektrárny stojí stejně jako se zásuvky, tak máme paritu. A množství zemí na světě, kde parita se sítí byla dosažena, se neustále zvyšuje. Poslední údaje byly něco přes 40, ale to je ještě hodnota předtím, než začala současná energetická krize. Kdo ví, jak je to teď, to žádné číslo nemám. Tohle je poslední údaj z Deutsche Bank z roku 2015. Ta čísla se neustále rozšiřují. Všimněte si, že my tam nejsme. Měli jsme relativně levnou elektřinu, to stále ještě platí. Když už mluvíme o cenách, tak vám chci ukázat ještě jednu věc. A nejdříve vám ale ukážu toto. Toto je obrázek, který ukazuje německá rozvodná síť, jak vypadá průběh jednoho týdne. Tady to bylo v roce 2020, když jsem tuto přednášku poprvé dělal pro jednotu českých matematiků a fyziků. Záznam od pondělí do neděle. Vidíte solární elektřinu jako ten žlutý blok, který běží přes den. Ostatní zdroje jsou pod tím. Teď už to dělá i ČEPS, takže se můžeme podívat i na údaje z Česka a jsou docela podobné. Toto je ze srpna, takže to vypadá tak jako rozumně. Podle ročního období ten podíl může být dost podstatný anebo také skoro zanedbatelný, jako by to bylo teď. Obdobné grafy vedou často k dost zajímavým věcem. Tenhle jeden vám chci ukázat, ten je o dost starší, je z roku 2014, ano, a je z května, je z Německa opět a ukazuje, tehdy měli jiné barvy v těch grafech, a ukazuje zajímavý týden. Ten týden bylo hezké počasí, bylo větrno a slunečno a to se pozná na těch zdrojích. Tak slunce je samozřejmě žlutě, větrná energie je tmavě modře. A jak se postupně v týdnu rozfoukával vítr, tak se dělo ještě něco zajímavého. Vítr foukal hlavně přes den, až během víkendu, v neděli, to dosáhlo extrémních hodnot. Bylo větrno, slunečno, krásno. Navíc lidé odjedou na chaty a průmysl funguje méně, takže spotřeba se sníží. Spotřeba v tomhle grafu je ukázána jako červená křivka. Celková vyrobená energie je ta plocha, kde toto jsou složky, sluneční, větrná, vodní, biomasa a klasické zdroje energie. Tady je vidět, že Německo vyrábí víc energie, než spotřebovává, takže vyváží, některé momenty naopak musí dovést, ale v tomhle týdnu to bylo jenom malinko. To je úplně běžný stav. Ale to, co se dělo tady, v tu neděli, dosáhlo hodnoty, kdy ten přebytek vyrobené elektřiny nad spotřebovávanou byl podstatný. A když je něčeho moc, tak je potřeba to prodat a udat. A odpovídajícím způsobem klesne cena. Cena v tu hodinu, toto je jenom ta neděle, v průběhu dne klesala, až se dostala do prudkého poklesu. Na tom grafu je ovšem nejzajímavější, že nula je tady. Jo? To znamená, že tady jste na hodnotách, kde elektřina stála něco jako minus 80 euro za megawatt hodinu. A co to znamená, když je cena záporná? Když můžete jakýmkoliv způsobem tu elektřinu odebrat, tak vám za to zaplatí. Jo. Tehdy to byl tak trochu šok. Povedlo se to uspořádat, takže se sítě nerozpadly. Tehdy o tom psali noviny. Od té doby se obdobná situace děje v celku běžně. Rozdíl je v tom, že ty propady v cenách už nejsou tak dramatické, protože všichni jsou připraveni, kdy v Německu začne foukat a bude hodně svítit, protože předpovědi počasí fungují dobře. A i ČES se nachystá a naplánuje si snížení výkonu svých elektráren, protože mu Německo bude platit. Jasně, to dává smysl. Jo? A Německo nemůže udělat nic jiného, než tu elektřinu vyvést, protože elektřinu nemůžete nechat zmizet. Ta se musí spotřebovat. A síť musí být vždy vyvážená, protože pokud není vyvážená, tak se dějí strašné věci. Nejdřív se to projeví změnou frekvence v síti a když se nestačí tady tohle základní opatření a všechny regulační mechanismy, tak se síť začne chránit sama před sebou a to znamená, začne se rozpojovat a dojde k blackoutu. A blackout, tedy výpadek elektřiny, to je strašné dění, které nechcete zažít, ale naštěstí se to neděje. To je současnost. Pojďme se podívat na začátek. Budu povídat příběh. Fotovoltaika,
začala v roce 1839 a na začátku byl tenhle pán, Alexander Edmond Becquerel. To jméno pravděpodobně znáte, že? Jestli si myslíte, že je to ten Becquerel, kterého si myslíte, tak to není on. Protože my všichni známe Henriho Becquerela, objevitele radioaktivity, podle kterého je ta jednotka, a to byl syn tohoto Becquerela. A Alexander Edmond Becquerel byl zase syn jiného Becquerela, Edmonda Becquerela, člena francouzské akademie věd, který se zabýval elektrochemií, elektrochemickými články. A Alexander Edmond ve svých 19 letech mu pomáhal v laboratoři a jednoho dne si všiml zajímavé věci. A to, že měl elektrochemickou baterii odloženou na parapetu okna a měl ji připojenou k voltmetru. To bylo klíčové. A ukázalo se, že na tu baterii, když svítí a přes oblohu se postupně posouvají mraky, tak se napětí té baterie mění. A on si všiml. A zaujalo ho to. A začal to studovat a věnoval se tomu celý život a sám se stal členem jejich učené společnosti, tedy Akademie věd francouzské. A dokonce proto našel i první praktickou aplikaci, což nebylo úplně snadné, protože účinnost tehdejší fotovoltaické přeměny byla v nejlepším případě tak asi 0,5%. Takže jako zdroj energie to nedávalo moc smysl, ale moc se to hodilo, protože ve stejnou dobu vznikal fotografický proces. Také v Paříži bratři Daguerreové potřebovali měřit osvětlení a na to se tehdejší sluneční články hodily krásně. Pan Becquerel neměl absolutně žádné tušení, co se tam doopravdy děje. Jo, protože vezměte si, to je doba, kdy jsme ještě nevěděli, že je elektron. Nevěděli jsme, co je foton. A o elektřině se přemýšlelo jako o fluidu. A tak. Takže, ale to nevadí. Můžete zkoumat věci, i když nevíte, jak fungují uvnitř. Jak fungují uvnitř? Na to bylo potřeba, aby vznikla kvantová mechanika. Nejdůležitější objev Alberta Einsteina, který dostal Nobelovu cenu právě za vysvětlení vnějšího fotoefektu. Dostal ji i pan Millikan, který s ním tak zásadně nesouhlasil, že strávil 10 roků pečlivým experimentováním, aby Einsteinovo vysvětlení vyvrátil a nakonec mu dal za pravdu, ale byl geniální i v mnoha jiných směrech. V té historii se objevují i jména, která všichni polovodičoví lidé znají úplně běžně. Toto jsou produkty růstu krystalů. Toto je monokrystal křemíku, se kterým se běžně nepotkáme. Tohle je vlastně jenom ta koncová část. Jo? Já mám dva kousky, které dostanete z polovodičové výroby relativně snadno, protože tohle to není drahé, tohle se recykluje, nechci říct zahazuje, recykluje. Tohle je začátek krystalu, pak mezi tím chybí tak asi třeba 2 metry toho monokrystalu a nakonec toto je konec, když už ten růst krystalu končí. Mezi tím z toho krystalu se nařežou jednotlivé destičky a z nich se dělají třeba právě sluneční články. Aby z toho byl monokrystal, tak vy jste fyzici, možná, že jste to už slyšeli, možná se to učí i na středních školách, tak se nejdříve vezme zárodečný krystalek, ponoří se do taveniny a čochralského procesem se postupně vytahuje monokrystal. Je to skutečně monokrystal, protože třeba má krystalické plošky, ačkoliv jinak je to kulatý válec. Vemte si to a podívejte se. Zkušeným pohledem i zjistíte, jakou to má krystalografickou orientaci. Uvidíme, na jakou dojdete. Pan Čochralský, Jan Čochralský, objevitel této metody, Polák, metalurg, který na to přišel náhodou a nikoliv v laboratoři, ale u sebe u psacího stolu. Víme to přesně, protože si to napsal do svého laboratorního deníku a stalo se to tak, že zabýval se krystalizací cínu. A na stole měl odloženou nádobku s roztaveným cínem a psal deník a psal pomocí namáčecího pera. Tehdy to tak bylo běžně. A jednou se spletl a místo toho, aby namočil do kalamáře, tak namočil do toho cínového roztaveného, do té nádobky. Zničil si pero a
zjistil podstatnou věc a všiml si proto, že byl metalurg, že když vytáhl ten pásek cínu, který tam vzniká, tak v něm byly krystaly větší, než které jsou běžně k mání. Kovy krystalizují příliš ochotně, proto většina kovových součástek jsou vlastně nanotechnologie, protože mají krystalky, které jsou na úrovni desítek, stovek nanometrů. A jeho zaujala možnost pěstovat větší krystaly kovů. A věnoval se tomu nadále, přestože v té době se ještě nevědělo, že by to mohlo být důležité pro polovodiče. To až v Bellových laboratořích si pak všimli ve 40. letech, že tato metoda již byla vyvinuta a že by se jim mohla hodit. Tak teď jsem řekl Bellovy laboratoře a to je důležité, protože skutečný začátek doby sluneční patří do Bellových laboratoří a to do přelomu roku 53 až 54. Nejdřív je třeba říct, co byly Bellovy laboratoře. To by něco jako Mekka pro fyziky v polovině minulého století. Bellovy laboratoře byly úžasné, protože vlastně mají víc Nobelových cen než velká většina zemí na světě. Za řadu věcí, mimo jiné třeba polovodičové technologie, protože první tranzistor pochází právě z Bellových laboratoří, ale i další věci, jako objev reliktního záření po velkém třesku, objev šifrovacích algoritmů, objev nebo vlastně tvorba programovacích jazyků, protože první Unix a první C-čko vznikalo v Bellových laboratořích a tak. Ale původ Bellových laboratoří nebyl v badatelském výzkumu. Byla to laboratoř, kde pan Bell vyvíjel své technologie a to byly technologie telefonického spojení, protože to je ten Graham Bell, ten, který vymyslel telefon. A později se stal základem monopolního dodavatele spojů v Americe a Bellovy laboratoře zůstávaly jako takový trochu luxus, ale také pořád výzkumná laboratoř, která měla několik tisíc zaměstnanců, něco mezi 4 a 6 tisíci, a občas se na ně obraceli s dotazy, které byly i praktické. A to byl tento případ. V 50. letech AT&T, American Telephone and Telegraph Company, tedy následovník Bellových závodů, provozovalo po celé Americe telefonické linky a staré telefonní linky, které běží po drátech, potřebují opakovací zesilovače, protože na telefonních linkách je útlum, který když nezesílíte hovor po pár kilometrech, tak se vám ztratí do šumu a nikam se nedovoláte. A zesilovače potřebují napájení a napájení v různých místech se zajišťovalo různě, ale většinou pomocí baterií. A baterie se musely měnit a firma usoudila, že Bellovy laboratoři by mohli vymyslet něco lepšího. A opravdu této trojici zadali, že by měli vymyslet lepší zdroj energie a protože měli rozvinuté polovodičové technologie, tak se rozhodli využít fotoefekt, tedy fotovoltaický jev, a netrvalo jim příliš dlouho, že měli fungující sluneční článek a ty první články vidíte tady. To byla aranžovaná fotografie, pochopitelně, ale ten zápis v laboratorním deníku je správně a ukazuje, že tehdejší sluneční články měly účinnost 6%. Tedy asi 10x víc, než to, co bylo k mání předtím a bylo to úžasné. A pánové napsali nejdříve patent a potom i první publikaci a firma uspořádala tiskovou konferenci, kde se ukazoval první solární panel a tisk k tomu psal nadšené odezvy jako počátek nové éry využití neomezené energie slunce. Nebo jednoho dne mohou sluneční články vyrobit více energie než zdroje založené na uhlí, ropě či jádru. A vzhledem k tomu, že těchto panelů tehdy existovalo jenom jednotky kusů, tak to bylo docela odvážné tvrzení. Navíc jejich uplatnění sice fungovalo, ale úplně úspěch to nebyl. Fungovalo to hezky, až na nějaké drobné technické potíže. Tak jako jedna z nich byla v městě Americus, kde se panely testovaly, byla velká populace divokých holubů.
kteří rádi sedali na tom horním konci. A je vám jasné, co se stane. A když zastíníte sluneční články v tom panelu, tak ty se změní ze zdroje elektromagnetického napětí na zátěž a ty první panely se vesele rozpojovaly, protože se v tom místě přehrály. To všechno se dá jednoduše řešit, ale ten zásadní problém byl, že ten panel stál jako několik osobních automobilů. To znamená, že po nějaké době udržitelnosti, to známe z projektů i dnes toto slovo, tak se panely uklidily, ti tři pánové se už věnovali úplně něčemu jinému a vypadalo to, že fotovoltaika byla jako kuriozita, která ale není prakticky využitelná a už si na ní nikdo ani nevzpomněl. Do toho režisér napíše dramatický zvrat v příběhu a ten dramatický zvrat v tomto případě je Sputnik a Sputniková krize. To je opravdu technický termín. Musíme si vzpomenout, co se dělo. Máme rok 57, naplno běží studená válka, běží závody ve zbrojení mezi Sovětským svazem a Spojenými státy. Sovětský svaz je napřed, především ve výrobě vodíkových bomb, ale Američani si mohou být celkem jisti, že všechny dobré raketové vědce, to znamená především laboratoř Wernera von Brauna z Německa, odvezli k sobě a tím pádem Sověti nemají raketu, kterou by mohli tu vodíkovou bombu pustit na Ameriku. A pak jednoho dne v říjnu vám nad hlavou začne na oběžné dráze létat Sputnik, který toho nedělal zas tak moc. On v podstatě jenom vysílal to esko v Morzeovce, takové to píp, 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 na frekvenci asi 22 MHz, 250 km nad vámi, zhruba jednou za hodinu a půl. Každý si to mohl pustit na rádiu. A v Americe lidé zareagují tak, jako zareagovali lidé od pradávna, když se chystají na válku. To znamená, že jdou a vykoupí obchody a jdou a začnou budovat protijaderný kryt na dvorečku doma. Jo? To se skutečně dělo. Americká vláda reagovala v několika směrech. Ten první podstatný bylo urychlení jejich vlastního kosmického programu, ale také zvýšení rozpočtu na výzkum a vývoj o řád. A dodneška se uvádí, že americká technologická dominance je spojená se Sputnikovou krizí, protože pak už to zůstalo. Ovšem, ten kosmický program, ten se nedařil až tak úplně. Vanguard 1, americká odpověď na Sputnik, letěla o půl roku později. Vidíte, že váhově to nebyl úplně vyrovnaný souboj. Vedlo to i Nikitu Chruščova k posměšným vyjádřením o grapefruitu na oběžné dráze. Ale tím problém ještě nekončí, protože se dělo těch věcí víc. Já vám pustím záznam ze startu. Asi ho nebudeme slyšet. Ale já zkusím říct, co říká ten komentátor. Není to v živém přenosu. Ukazuje se startovací dráha na mis Canaveral. Toto je ten Vanguard 1 a takhle vypadal start. Takže se to úplně nepovedlo. Díky tomu ten obrázek, který máme, je ten pravý Vanguard 1, protože letělo až číslo 2. Tisk se na tom vyřádil strašně, dívejte se. Zase znova, po těch nadšených odezvách, tak je tady kaput, flopník, pufník, stejputník, hrůza. A přesto všechno, to byl obrovský úspěch. A ten úspěch za to může tady tahle ta věc, sluneční články, které byly pro Vanguard zdrojem energie, a na rozdíl od Sputniku, který měl jenom chemickou baterii, tak a po, myslím, 3 týdnech se odmlčel a byl z něho mrtvý kus kovu, tak Vanguard fungoval několik roků jako aktivní družice, dodnes je na oběžné dráze a podílel se na celé řadě objevů a udělal fantastickou službu. Udělal službu ještě jinému oboru, než bylo původně plánováno, a to, že
našel místo, kde fotovoltaika se mohla udržet, přestože stála jako několik osobních automobilů, ale to na oběžné dráze nikoho nezajímá. Jo? Takže fotovoltaika a oběžná dráha, to je dodneška stálice, ale dívejte, jak rychlý ten vývoj byl od roku 58 do roku 1962, pouze 4 roky. Toto je vlastně přímý následovník. Zase znovu pochází z Bellových laboratoří a je to Telstar. První telekomunikační družice, která dovolovala, že jste si mohli z jednoho kontinentu na druhý zavolat, aniž by se kladl podmořský kabel. A toto bylo ještě daleko populárnější než Vanguard 1. Nakonec fanoušci Hvězdných válek mohou zcela jasně vidět inspiraci pro některé postavy, že? A tahle vypadá dnešní použití. Tohle je třeba mezinárodní vesmírná stanice, která svoji energii bere z plochy fotovoltaických panelů na úrovni několika fotbalových hřišť. Když se podíváme na instalace na Zemi, tak ty se vlastně ani nedají pořádně vyfotit. Toto byla jeden čas největší fotovoltaická elektrárna na světě. Je v Kalifornii a lépe se vyfotí tak, že se na ní podíváte z oběžné dráhy, protože jinak se opravdu vyfotit nedá. Je zhruba tak tady v tomhle polopouštní oblasti. Měla asi 700 MW. Oproti té, co jsem vám ukazoval na začátku, tak byla asi třetinová, ale o největších fotovoltaických elektrárnách na světě už nikdo nepíše, protože to je zpráva, která druhý den bude stará. Tak. Teď se pojďme přeorientovat trošku jinam. A to je na ten pohled evropský. Protože v Evropě jsme se na fotovoltaickém příběhu podíleli lecčíms. A jeden čas to také bylo, že třeba Německo bylo tou zemí, která fotovoltaiku prosadila a měla zdaleka největší instalace, překonala tak i Japonsko a Evropa vypadala, že v tom bude velmoc. Ale ten příběh nenabral úplně stejný vývoj. Zhruba v tom roce 2010 až 2011, když i u nás vrcholily instalace, tak vrcholily i v jiných zemích a potom následuje propad, který v Evropě vedl k velkému poklesu instalací, ale ještě k jedné věci, a to je, že podíl evropské výroby na celosvětové výrobě se začal prudce zmenšovat a dnes jsme zcela závislí na dovozech. V Evropě se vyrábí jenom malá část těchto kapacit a když se podíváme na plány třeba Evropské komise, že bychom měli přidávat přes 420 gigawattů ještě v tomto desetiletí, tak jsme absolutně ve stavu, kdy nic z toho nedokážeme sami vyrobit. Ten stav se změní, doufejme, ale kdybychom pokračovali tak, jak to bylo teď, tak všechno z toho bude muset být dovezeno, a to především z Číny a z dalších zemí jihovýchodní Asie. Když se totiž podíváme na to, jak vypadá fotovoltaická výroba v Evropské unii, tak se musíme podívat na několik kroků, které jsou zapojeny. Ten první je výroba polovodičového křemíku. Nejdřív se začne metalurgickým, potom se dělá čistý polykrystalický křemík, pak se dělají krystaly, nakonec sluneční články a moduly. Jednotky, které u toho jsou v gigawatech výrobní kapacity za rok a jsme na hodnotách, že v metalurgickém křemíku a v polykrystalickém křemíku jsme tak, že bychom si vyrobili docela podstatnou část. V Evropě se vyrábí něco jako 20% světové produkce. V jednotlivých krystalech a ve slunečních článcích je to prakticky nula, protože my bychom potřebovali vyrábět něco jako 100 gigawattů ročně a jsme na hodnotách v lepším případě třetinových anebo na úrovni procenta nebo méně. Ještě z našeho pohledu si všimněte, že v Česku není nic. A to je změna dosti veliká, protože ještě před 12 lety jsme byli jedním z docela podstatných výrobců. V Česku se vyrábělo něco mezi 400 a 500 MW ročně. Vyráběly firmy Solartec, česká firma, Shot Solar, Kyocera a další. A to zcela vyhaslo a u nás vlastně fotovoltaika teď nemá žádnou výrobní základnu, kromě nějakých drobných. Existují snahy, jak to změnit. My jsme pyšní na to, že jsme se účastnili horizonovského projektu NextBase, který probíhal od roku 2016 až roku 2019
a vedl k výrobě slunečních článků, které mají účinnost přes 25%. Pro srovnání, světový rekord je teď 26,7% účinnosti fotovoltaické přeměny, ale to je světový rekord na článku, který se nedá sériově vyrábět. Proto tahle hodnota, která je připravena na sériovou výrobu, byla důležitá a my jsme byli nadšení z toho, že fyzikální ústav může být součástí toho projektu, protože tam není důležité, že to byly evropské peníze. Tam je důležité, že jsme byli v kontaktu s tím oborem tak, jak teď je. Ještě vám ukážu náš příspěvek k věci a to je tady toto zařízení, protože to je vlastně dost jednoduchá věc, ale dokáže měřit kontaktovací schéma na zadní straně těch článků a to se předtím neumělo. Díky tomu vlastně jsme se do toho projektu dostali. Je to zařízení, na které máme i patent a které jsme třeba na závěrečném setkání na konferenci ve Francii předváděli. Tohle jsou hlavní autoři, student Roman Dvořák a Martin Ledinský, vedoucí naší skupiny, které to teď předvádějí. Dívejte si, jak náš prototyp je profesionální, má dokonce kapotu, je to sice vystřižené z lepenkové krabice a má dokonce na sobě i logo, které jsme si vytiskli barevně na naší tiskárně. A nejlepší na tom ale bylo to, že Romana se ptali lidé z průmyslu, jak jsme to tam dostali a on říkal, no jak, dal jsem to do zavazadla a v letadle to přiletělo. A oni, a to znamená, že s tím praštili na těch letadlech dvakrát, třikrát, jo, a tak a když to fungovalo, on říkal, jo, to je dobré, to jde, tak říkali, tak to by mohlo fungovat doopravdy. A jedno z možných použití by bylo třeba tady, a to je jedna z výrob, která se v Evropě chystá. Toto je linka, která je na Sicílii pod Etnou v městě Catania. To byl jeden z partnerů v projektu, ale pak byl ještě další a to byl Meyer Burger, který to bude dělat v Sasku za našimi hranicemi a tam bychom chtěli, aby toto zařízení bylo součástí výrobních linek. Je to úplně zásadní, protože když se podíváte na procentuální podíl fotovoltaiky v Evropě před 3 lety, tak byl mizivý a od té doby se jejich podíl ještě zmenšil. Tak doufáme, že se podílíme i na obnově tohoto oboru u nás a máme radost z toho, že minulý měsíc jsme zahájili další evropský projekt, který už je zajímavý v tom, že těch výzkumných partnerů je tam málo. Je tam celkem 19 partnerů, z nichž výzkumných laboratoří je asi 1/3, ostatní jsou průmyslové firmy. Je to projekt Horizon Europe za asi 16 milionů euro a doufejme, že se výroba fotovoltaiky v Evropě objeví. Tak tohle by byl jeden ze závěrů té přednášky. Tak jo, tak zkusíme jít o kousek dál. Návodná otázka, co do budoucna. Tak já jsem si zkoušel udělat takovou úvahu, kam bychom se mohli dostat. Teď být prognostik v tomhle oboru není snadné, ale zkusil jsem udělat analogii s jinou dominantní technologií, kterou dnes používáme. Takže když bych si vzal začátek doby sluneční a porovnal bych ho s jinou technologií, která ovlivňuje náš život dnes, tak to je automobilismus. A tohle by byl začátek doby automobilové. To je pan Carl Benz, to je ten Mercedes-Benz, to je on, se svým prvním automobilem. První automobil byla tříkolka a jsme v roce 1886. Tak teď zkusíme udělat to, že se od těch začátků posuneme o stejné období do dál a kdybychom se odsud posunuli do současnosti, tak se automobilismus posune sem. Jsme v roce 1950 a toto je moderní automobil Tatraplán, který byl již aerodynamický a byl to opravdu výborný automobil, československý výrobek, krásná věc. Současné solární panely jsou tady. Rok je 2019, asi bych to měl aktualizovat, pardon, omlouvám se, nestihl jsem úplně všechno, co bych chtěl. Pojďme udělat ještě jeden takovýhle skok a to je, že se odsud přeneseme do současnosti a budeme hádat, co se stane tady. Tak
odsud do současnosti automobilismus se posune takhle. V tom roce 1950 potkat auto nebylo tak běžné. Moje babička zažila první automobil, který přijel k ním na vesnici. Dodnes si to pamatuje. Už si to nepamatuje, pardon, moje babička už není. To bylo rok 1920, nevím co, nevím, něco takového. Dneska kvůli automobilům není v městech hnutí a i dnes, když jsem přijížděl do Českých Budějovic, tak jsem narazil na báječnou zácpu. Co bude tady? Co bude s fotovoltaikou? No to nevíme. Doufáme, že tam bude něco pěkného. Kdybychom odvozovali něco pěkného jako tady odsud, tak tam třeba může být něco takového jako pěkné auto. Ale co to bude ve fotovoltaice, nevíme. Toto je Tesla, která tak trochu ukazuje na tu budoucnost. Protože když máte elektroauta, tak oni řeší jeden z problémů, který s fotovoltaikou máme, a to je ukládání energie. Běžný elektroautomobil v sobě má dostatek kapacity na to, aby vyřešil ukládání energie pro domácnost, která ho provozuje. Problém je jenom v tom, že není připojený. Když by byl připojený v těch chvílích, kdy nejezdí, tak by řešil lecos. Pojďme se na to podívat ještě z našeho pohledu. Toto je obrázek, který jsem připravoval jako takovou trochu provokaci. Tomáš si ho pamatuje, už ho jednou viděl. A to bylo Česko na sluneční pohon. Já jsem udělal obdobu toho obrázku solární elektrárny na Sahaře a řekl jsem si, kdybychom si chtěli vyrobit ne všechnu energii, ale všechnu elektřinu v tomto případě, kterou Česko potřebuje, tak jak by vypadala taková sluneční elektrárna? Tak měla by 440 km čtverečních, měla by asi 6 milionů tun panelů a asi čtvrtinu milionu tun by se ročně muselo vyměňovat. A podíval jsem se do dek stavebniny, kolik stojí panely a řekl jsem si, že to by byla ta cena. A došel jsem k částce 400 miliard korun za panely. Při aktuálních cenách. Bylo to v únoru, myslím si. Ten obrázek byl provokace pro paní ministryni Helenu Langšádlovou, která je naší ministryní pro vědu a výzkum. A jí to zaujalo, ona říká, 400 miliard korun, tak co tady řešíme? To není tak moc. Ale není to jen tak, jo, to se nedá. To je hrubé zjednodušení, to nejsou jenom ty panely. Kdybychom chtěli vyrábět všechnu elektřinu takhle, tak to znamená, že musíme změnit způsob, jak s elektřinou nakládáme a jak si představujeme i naši síť a naše spotřebitelské zvyky. Také by to potřebovalo přece slušnou plochu. V tomhle případě by ten čtvereček byl tady, dal jsem ho do Prahy, abychom viděli, co to znamená, tak ta Praha by byla pokrytá skoro celá. A to velká Praha. Jo? Tak, a to má zajímavé souvislosti, protože třeba Praha má báječné zdroje otevřených dat. A když se podíváte na jejich stránku, tak Praha má třeba 3D model budov, které v Praze jsou. Tady vidíte Vltavu, toto je Pražský hrad, pojďme se podívat trošku blíž. Náš ústav je kousíček tady, v těch místech, tak já vám ukážu ještě blíž, toto je fyzikální ústav v Cukrovarnické ulici a třeba taková mapa je krásná v tom, že dovolí přemýšlet o slunečních elektrárnách kvalifikovaným způsobem. Tak já vám ukážu, jak naše budova vypadá. To je budova, kterou budoval cukrovarnický průmysl. Podobně jako Bellovy laboratoře byly laboratoře telefonních závodů, tak cukrovarnický průmysl si postavil výzkumný ústav. Toto byl pokusný cukrovar. Dnes tam sídlí fyzici a je ta budova památkově chráněna. To znamená, že my tam tu elektrárnu nemůžeme dát jen tak jednoduše. Ale když se podíváme ještě kousíček, toto je obrázek z Google Earth, a můžeme se podívat na tu budovu i z druhé strany. A tady je budova, která památkově chráněná není. To je nová dostavba ze 70. let. A ta by se třeba na elektrárnu hodila moc pěkně. Problém je, že jich je tímhle směrem a tahle budova téhle stíní. Ale i to se dá řešit. A dokonce mapy Prahy k tomu mohou pěkně pomoci. Toto je záznam z
března tohoto roku, která ukazuje, já to pustím ještě jednou, jestli to budu umět, tak. Jakým způsobem v průběhu dne se ta střecha zastíní, ale popolední už to začíná být dobré a ráno a večer ta střecha je osluněná docela pěkně. A teď to navádí na to, že člověk neudělá tu instalaci tak, jak jsme zvyklí. To znamená, že panely budou šikmá plocha nasměrovaná na jih, aby brala co nejvíc energie. Ale mohou to být panely, které budou směřované severojižně a budou stát kolmo. Představte si tenhle panel, který míří na jih a je osvětlený ráno a večer a tím pádem dává energii, když ji lidé doopravdy potřebují. To znamená po ránu, po té, co přijdou a udělají si první kafe a k večeru, když už nemohou a musí si udělat druhé kafe. A to tak skutečně je, že teď se dělají oboustranné panely, které se třeba na tuto instalaci pěkně hodí. A plánovat takhle fotovoltaické instalace, tak ty by mohly být pěkné. My se na to i docela chystáme. Chceme si zřídit testovací stanici, my to stejně udělat musíme, protože budeme dělat různé panely a chceme zjistit, jak reálně fungují v různých podmínkách. Toto je naše pyranometrická stanice, která to bude dělat. Je to součástí většího záměru. My tady v Českých Budějovicích jsme na půdě, tuším, že univerzity, hned vedle je ale biologické centrum, akademie, a já myslím, že to propojení tady funguje moc pěkně, ale my si chceme všímat různých budov akademie a případně na ně instalace udělat tak, aby dávaly smysl. Toto je fyzikální ústav, naše hlavní budova, kde už elektrárnu vidíte, ale kromě něho tady funguje ještě Hejrovského ústav, ústav informatiky, ústav teorie automatizace a ústav termomechaniky a tam je prostoru, kde bychom se ještě mohli uplatnit moc pěkných. A některé ty věci už doopravdy i fungují. Tenhle obrázek, který se nedá přečíst, je tabulka, kde je seznam budov, které akademie má. Ve skutečnosti končí ještě někde asi o dvě patra níž a možností, kde bychom mohli uplatnit solární energetiku, je dost. A směřujeme k něčemu takovému, co třeba v Helsinkách už dělají, jak vypadají oslunění jednotlivých míst. A tady je zajímavé, že existuje i odhad, který už v roce 2018 dělala brněnská firma EGU a ta došla k závěru, že pokud bychom v Česku použili solární elektrárny na všech technicky vhodných střechách a fasádách, tak by pokryli zhruba 1/3 naší spotřeby elektřiny. A to není vůbec zanedbatelné oproti současnému stavu, kdy z fotovoltaiky děláme asi 3% elektřiny, by to byl zhruba 10-násobek. Ale tam je pořád ten problém léto-zima. Ano. Ten je tam pořád, že v zimě tohle nikdy ne... Ano, ano. A je to, ale to je téma, to není, že je to vyloženě jenom problém. Jo? To je téma i v tom smyslu, že my potřebujeme najít cestu, jak ukládat energii mezi sezónami, to je jasné. A jediná cesta, jak to udělat, je přes chemické vazby. Z části se o tom mluví v souvislosti s vodíkovým hospodářstvím, kde to dává smysl. Já si myslím, že bychom se neměli zaměřit jenom na jedno možné řešení, protože s vodíkovým hospodářstvím je řada technických obtíží a jsou i jiné cesty, ale vede to i k úvahám. Můžeme očekávat, že elektřina v létě bude stát jinou cenu než v zimě. Můžeme očekávat, že třeba výroba hliníku, která potřebuje obrovské množství elektřiny, se bude vyplácet jenom na jaře a v létě a nebude dávat smysl v zimě. Ovšem na druhou stranu, třeba bude dávat smysl, abychom vyráběli během jara a léta tolik hliníku, že nám to pokryje celoroční spotřebu. To je jednoduchá úvaha, která nevíme, jak vyjde, protože je to ekonomická úvaha. Pak tu linku máme vytíženou jenom třeba polovinu roku. Ale třeba to při současných cenách elektřiny by už dávalo tahle smysl. A to též se bude dít na mnoha různých úrovních. A my lidé jsme hrozně chytrá zvířata, my to vyřešíme. Já si myslím, že ano. Je to
Tak se ještě do té fotovoltaiky, tak spousta lidí si dělá fotovoltaické články a pak s tím ohřívají vodu a nebo topí. A proč nepoužijou solární kolektor? A tam by měla být účinnost tak 80%, tak je 4x víc než u těch článků, jestli by nebylo spousta nahradící. Prostě je to teplo vyrábět nejvíc přes tu elektriku. To je výborná otázka a docela dost se tím i technické kruhy zabývaly. Je to jednak technická úvaha a jednak je to, jak lidé fungují. Tak ta technická úvaha je přesně, jak říkáte. Termální solární kolektory jsou účinnější než fotovoltaika a udělají vám z menší plochy tolik tepla, že vlastně vám, že hlavně nebudete vědět, co s ním. Velká většina lidí, kteří si pořídili solární kolektory, si později pořídili bazény, aby využili to teplo v době, kdy ho nepotřebují. Pak je tam druhá věc. Fotovoltaika má teplotní koeficient, který znamená, že čím více ohřeje, tím horší je to s výkonem. A ten rozdíl není zanedbatelný. Ten pokles je, může být o 1/3% až 0,5% na každý stupeň Celsia. To znamená, že v zimě vám vlastně bude fungovat lépe než v létě a to se celkem vyrovnává s těmi potřebami. A pak máte ještě možnost volby, že když máte elektřinu, tak se můžete rozhodnout, jak ji použijete a ve výsledku se ukázalo, že lidé začínají preferovat fotovoltaickou instalaci, byť pro ohřev vody, než ten solární kolektor. A dokonce to vychází levněji. Je to překvapivé, ale je to tak. A jediný argument, který zůstává pro použití kolektoru, je, že potřebujete méně plochy. A nic jiného, pokud vím, v tom není, než čistá zkušenost. Toto je empiricky takhle. Teď se to vyplácí a je dokonce dobré vědět, že když chceme udělat fotovoltaickou instalaci, tak člověk si má rozmyslet, jakou bude mít samospotřebu, protože rozvodné sítě to od vás nebudou chtít. Dokonce vám budou aktivně bránit v tom, že by to přijali a rozvedli. Oni buď ideální je, když máte dostatek vlastní spotřeby. My se ještě zabýváme zajímavou souvislostí s předpovědí počasí, která se ku podivu v akademii také dělá, tak toto je jenom reklama na spolupráci s Ústavem informatiky. Doufám, že časem vám k tomu budu moci říct něco víc. A teď zkusme takového něco praktického, ale to navazuje na vaši praktickou otázku. Tohle je třeba jedna pěkná instalace s panely na střeše, které jsou udělané tak, že na té střeše neruší. To nemusí tak být vždycky. Jsou i příklady, které vypadají třeba takhle. Jsou příklady, kdy to naopak vypadá moc pěkně, ale kdy to smysl ekonomicky nedává. Tohle je Tesla střecha, protože firma Tesla je vizionářská v mnoha směrech, také vyrábí sluneční střechy. Kolegové z oboru, když to tak sledovali, tak říkali, to pan zakladatel vymyslel další cestu, jak spálit mnoho peněz, protože tohle je střecha, která nevyužívá takovéhle deskové články, ale vlastně je založená na něco, čemu my říkáme tenkovrstvé články a pro co já tady mám takovouhle ukázku. Jo? Tohle je taky fotovoltaický článek a kdybychom to chtěli popsat, tak by to bylo na dlouhou dobu, ale hlavní je, že to má o hodně menší účinnost a to asi tak dvakrát a tím pádem je to ze hry, v té soutěži už to nedopadlo. Tahle může fotovoltaická střecha vypadat taky. To je zajímavé, tohle je znovu ten tenkovrstvý článek, to znamená, z hlediska účinnosti nedává tolik smysl, ale vypadá jinak. Vypadá tak, jak jsme zvyklí, že by mohly vypadat střechy. Dokonce na téhle budově v Curychu, to je instalace také, tenkovrstvé fotovoltaiky, která zapadá do okolí a kdybychom chtěli si opravdu představit něco, tak bychom možná i v Česku, kde máme jasnou preferenci pro červené střechy, tak mohli mít červené střechy. Ostatně
Když chcete, tak můžete udělat sluneční článek téměř jakýkoliv. Tenhle je třeba zelený. Ve skutečnosti na něm je ještě nápis, který je žlutozelený a slouží jako reklama, protože toto byla výroba v HVM Plasma v české firmě, která vlastní jednu fotovoltaickou firmu u nás. A takhle mohou také sluneční články vypadat. Proč tak nevypadají běžně je, protože zelený článek odráží zelenou barvu a tím pádem se přichází o část účinnosti. Ale jsou důvody, kdy můžeme chtít, aby články vypadaly jinak než ta černá plocha, kterou jsme dělali předtím. Někdy mohou vypadat dokonce takhle. Na tomhle obrázku fotovoltaickou instalaci nenajdete. Aspoň ne jednoduše, pokud nevíte. To je budova Zahi Hadid, stojí v Číně a fotovoltaické panely jsou tady, na všech těch bílých plochách. Je to vlastně jednoduchý nápad. A tam je úplně obyčejný panel, který je tmavě černo-fialový a na něm je daná vrstva, která je matnice. Matnice rozptiluje světlo, rozptiluje ho do okolí, a to jak ven, tak dovnitř. A to, co jde dovnitř, tak jde do toho fotovoltaického panelu. Ve výsledku ta instalace má poloviční účinnost, než co jsme zvyklí, ale na druhou stranu není to černá budova. Z našeho pohledu ta matnice sice není bílá, ale nám se jako bílá jeví a ty budovy mohou být docela pěkné. Tahle může vypadat instalace, která je konkrétně ve Švédsku. Zase znova vidíte bílé sluneční panely. A existují i jiné aplikace, na které nejsme běžně zvyklí, ale rozvíjí se teď velmi rychle. A to je něco, co se označuje jako agrivoltaika. V tomhle případě jsou to sluneční panely nad vinohradem. Dělá se to pro leco z dalšího. První pokusy vznikly ve Francii. Motivace možná byla jednoduchá. Jak se postupně mění klima, tak ve Francii začali zastíňovat vinohrady, protože cukernatost vína byla příliš vysoká a Francouzi nepreferují sladká vína, oni mají preferenci pro suchá vína, takže potřebovali zastíňovat vinohrady. A když už zastíňujete vinohrady, tak dává smysl je zastínit něčím, co vyrábí ještě další produkt, a to je elektřina. Ukázalo se, že ty instalace pak mají větší výnos z elektřiny, ale mají trošku problémy se získáním dotací pro zemědělství, protože to nevypadá moc jako zemědělství. Že? Ještě lepší zkušenost byla s instalacemi nad broskvovými sady, protože ty panely pak chrání broskve před krupobytím. A nakonec se ukazuje, že ideální instalace je nad malinami. Z nějakého důvodu maliny jsou stínomilné a když se přehřívají, tak jim to nesvědčí. Takže největší úspěch a komerční směr zatím jsou pěstování malin společně s fotovoltaikou. Můžete mít aplikace, které vypadají jako tohle, to je něco, co už jste slyšeli, to je o to, o čem přemýšlíme v cukrovarnické, a můžete mít instalace, která vypadá třeba takhle. Instalace na vodních hladinách se stávají stále zajímavější. Samozřejmě zajímavé je to i také, když přijde bouřka a přijde to vlnobytí. To jsou pak jiné otázky. Já jsem u svého druhého závěru. Ale nejsem si jistý, kolik je času. Jsme tady už skoro 2 hodiny. Možná, že je správný čas v tomhle okamžiku vám poděkovat, protože vás nechci přetáhnout. Ale jsem samozřejmě zvědavý, zda vás ještě něco napadne. Pokud vás ještě něco napadne, budu rád. Já se zeptám, jak jsem zpěznul to na začátku, že tu plochu, která by byla potřeba na těch 22 terawatt, je na zemi dost materiál, aby se to udělal? To je moc dobrá otázka. A odpověď je smíšená. Protože z pohledu toho všeho, co tam je, tak ty podstatné věci jsou v pořádku. Na to, abychom vyráběli dost skla, to není žádný velký problém. Na to, abychom vyráběli křemík, to už není vůbec žádný problém, protože toho je prostě dost. Jenomže v těch kontaktech je třeba stříbro. A když bychom dělali instalace na úrovni, o kterých se přemýšlí, tak jenom fotovoltaika si vezme všechno stříbro, které mání při současné produkci. Dobře, ale to ještě není úplně zásadně limitující.
Existuje další prvek, který je opravdu limitující, a to je indium. V řadě kontaktů, které jsou, především ve vodivých průhledných oxidech, je podstatné indium a india nemáme prostě dost, to víme. Jo. To znamená vývoj vodivých oxidů, které jsou průhledné a nemají indium, je úplně zásadní, existuje. Je to třeba dopovaný oxid zinečnatý, který se dá dobře použít, ale technologické změny v tahle velkém průmyslu neběží úplně rychle. Ale motivace je samozřejmě značná. Jsou ještě další omezující materiály, které jsou složitější a já je neumím dobře popsat, protože další věc, kterou tady nemám, by byl střídač. Střídač v sobě má elektroniku, která často potřebuje ještě další vzácné prvky, vzácné zeminy především. A jejich množství při tahle velkém objemu v polovodičové produkce můžou být omezující. Jen pro srovnání, fotovoltaika již nyní bere násobky křemíku, než co je všechna ostatní elektronika dohromady. A pokud se zvýší ještě asi tak o řád až o dva roční výroba, tak je to jasně dominantní fotovoltaický polovodičový průmysl. Takže odpověď na tu otázku je složitá a úplně jistě to nevíme. Ale jako každý problém, je to pro nás výzkumníky výborné, protože my máme rádi, když existuje problém, zvlášť když ten problém někoho zajímá. Že? Vy jste se ještě chtěl zeptat. Mě by zajímalo, jak se hodně probírá bezpečnost jako protipožární, jak se to instaluje vlastně na těch střechy těch domů, tak jakým způsobem je to teda nebezpečný? Nebo... Na to úplně asi nemám jasnou odpověď. Mohu říct, že zhruba tak před 10 lety to byla velké téma, protože především, když se objevilo, že hořelo na domě, kde byla fotovoltaika, tak se stalo, že hasiči odmítli ten dům hasit. S tím, že na střeše je instalace, která se nedá vypnout a dává podstatná napětí. Ten panel může mít tak typicky 70 V a bývají v sériích po 10 až 20, takže jsme na napětích 700 až 1500 V a to je dost důležité, protože takové napětí už je opravdu nebezpečné a proudy, které to může dávat, jsou docela vysoké. Jsou opravdu řady ampér. Ale to už úplně vyhaslo. Ukázalo se, že je to spíše nová zkušenost pro ty hasičské sbory a poté, co byli zkonfrontovaní s tím, že běžně hasí transformátorové stanice, které ty střední mají třeba 20 kV a výkony podstatně větší a najednou se zaleknou fotovoltaické střechy, tak tam nebylo úplně konzistentní, co si vzájemně vysvětlí ty lidé dohromady. A ukázalo se, že hasiči to zvládají. Pak se ještě objevilo jednoduchá úvaha. Vypnutí té instalace je triviální. Stačí na tu střechu nastříkat práškový hasicí přístroj a ta střecha je vypnutá. Kromě toho se začalo dělat ještě jedna věc, a to jsou termální pojistky, které se při tom požáru rozpojí a ukázalo se, že nejsou třeba. Hasiči to zvládají. Druhá spojená otázka je, proč ty střechy hoří, a to zajímá především pojišťovny. A ukázalo se, že nehoří nijak běžně. Není to časté. Hoří kvůli konektorům. Velká většina těch problémů není v panelech, ale ve špatných spojeních nebo ve zkratech. A je důležité, aby ta instalace byla udělaná dobře. Ale ptal jsem se na to shodou okolností nedávno, v ČEZu v obnovitelných zdrojích a oni říkali, že na jejich instalacích ČEZ má asi 160 MW nainstalováno, takže žádný problém s požárem neměli a že si myslí, že pokud jsou ty instalace udělané dobře, tak tam žádný problém není.
nechci zase být úplně navždy optimistický, protože když se podívají lidé, kteří sledují instalace na střechy a na různé instalace, tak problémy dost často najdou. A je to dané vším možným. Je to zkušenost. Ale neřekl bych, že je to opravdu zásadní problém. A je možný třeba dělat právo fotovat tady celou možnou. A mě by třeba zajímalo, jestli je možný v dnešní době, kdy vlastně firmy rostou jak houby po dešti, vyselektovat nějakého mandátní firmu, která by byla jako nějakým způsobem zaručená, nebo jestli existuje nějaký portál, kde třeba vyrábí ty panely třeba v Evropě, nebo že naše Česká republika má taky zajímavost, že musíme mít asymetrický střídače, což se vyrábí v Číně jakoby pro nás a Evropský třeba si neseženy. O tom také něco trošku vím, ale ne dost, abych mohl udělat doopravdický doporučení. A v situaci, která je teď, kdy se nakupuje pod tlakem, poptávka převyšuje nabídku o mnoho, tak já teď lidem radím, aby si počkali. Protože nic neuspěcháme. Je to tak, jako když člověk nemá chodit nakupovat hladový, protože nenakoupí dobře. A myslím si, že řada instalací, které se u nás teď dělají, tak mohou mít problémy. Protože původ těch panelů, dokonce i v případě, že je deklarovaná výroba v Česku. Pokud vidíte deklarovanou výrobu panelů v Česku, tak rovnou se tomu vyhněte, protože v Česku žádná výroba panelů není. To jsou všechno čínské panely, které možná jsou u nás kompletované, ale maximálně to. Víc asi neumím říct. Mě krát tady hlavně slovo střídač a mě to přivádí na myšlenku. Dělají se instalace, kde se využívá stejnosměrný proud, protože že usměrňovat, respektive rozstřídat, pak zase usměrňovat většina spotřebičů dneska u nás v domácnostech užívá stejnosměrný proud, tak jestli to třeba taky není nějaký trend, že se přeskakují střídače. Je to trend, ale nevím, jak široké uplatnění bude mít. Svým způsobem je to zvláštní, protože když budete mít solární panely a tepelné čerpadlo, tak jeden střídač to převádí na střídavé napětí a další střídač to převádí na stejnosměrné napětí. To vzájemné přizpůsobení je ale otázka, jak by se dělalo. To není tak jednoduché. Stejnosměrné rozvody mají dokonce řadu výhod, ale tam už jsem na oboru, který není můj a nechtěl bych být hlasatelem něčeho, co pak se nemusí opravdu povést. Že by někdo řekl, chci barák, udělám ho celý na nějaký řízení tam musí být, že na pětí se klesá dost podle... My jsme třeba měli konzultace s firmou, která chtěla růst dokonce tady v jižních Čechách krystaly a přemýšleli přesně o tomhle. A je to už docela dávno, je to skoro 10 let, kdy chtěli mít fotovoltaickou instalaci a stejnosměrné rozvody, protože při růstu krystalů, což jsou vlastně tepelné pece především, tak by jim to vyhovovalo úplně ideálně. A úspory oproti tomu stavu, kdy se použijí střídače na všechno možné, by byly podstatné. Nakonec se to nestalo, měla to být přeshraniční instalace v českých Velenicích, ale nedošlo k tomu. Ale tak od té doby určitě mnoho možností, ten obor je daleko větší, než já znám. Těch důvodů moc nezůstává, proč vlastně užívá střídavý proud. To je daný důvod tím, jak se vyrábí generátorem, ale vlastně nemá nic společného. Ano. A budoucna to smažovat. Otázka přenosové soustavy, ne? V případě přenosové soustavy je to jasné, tam musí být střídavá. Tam musí být střídavá. Ale pokud jsme na lokální instalaci, kde si... Když si lokálně vyrábím a lokálně spotřebuju, tak stejnosměrná soustava má dokonce řadu výhod.
je taky trochu nebezpečnější, protože pozor, stejnosměrný proud může být nebezpečnější než střídavý, ale to je technická záležitost. Ano, prosím. Já jenom poznámku k tomuhle tomu, existuje i v Čechách výroba dneska bodlerů, který jsou na stejnosměrný proud, jo, a má to, nebo má kombinaci, že když sítí slunce běží stejnosměrně a dohřívá se potom střídavý v případě, že není, a je to běžně k dostání ty instalace. Hmm. To by byla nejvíc cesta, kudy bych také přemýšlel. Já se musím přiznat, že já sám instalaci nemám, ale u nás je to dané, protože mně se hroutí střecha, takže nejdříve musím vyměnit tu střechu. Já mám instalaci 8 let, jako není to vydělávání peněz, ale funguje to 8 let bez jakéhokoliv zásahu. Je to z roku 2013 a ano. Teď to začíná být jako zajímavý finančně, jak se mi to nezaplatilo za ty roky, teda to bych říkal zkušenosti. A... Tak před těmi 8 lety ta pořizovací cena byla přece jenom o dost výš. Ale teď se vám to možná vrátí doopravdy jako pěkně, to je pravda. Teď se uvažuje, že ta návratnost bývá na úrovni okolo 7 roků a možná, a to jsou čísla, která vlastně jsou ještě před tím, než došlo k energetické krizi. To znamená, že teď může být návratnost. Poslední investor, se kterým jsem mluvil, mluvil o návratnosti 3 až 5 roků. Vypadá to, že je to všechno. Já vám moc děkuju za pozornost, děkuju za pozvání do Českých Budějovic.